Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. V dnešním takovém krátkém videu se podíváme na další část mého seberozvoje nebo sebevzdělávání v oblasti investic, jelikož jsem se rozhodl samozřejmě před Vánoci si udělat v úzovkách radost. Mám tady připravený ještě další knížky, které jsem ještě nepřečetl, ale když jsem viděl tuto slevu nebo tuto super cenu, rozhodl jsem se, že si tuto knížku zakoupím a snad ji přečtu. Díval jsem se, že její starší verze z roku 2010, jestli říkám správně, tato je tedy nová, jsou tam nějakých 26 stranových trošičku aktualizovaná verze. Takže pokud by se vám tato knížka líbila, rozhodně doporučuji se na ní podívat, případně si ji koupit. Pokud se vám bude video líbit, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr a jdeme na dnešní téma. Jako první se podíváme na stránku, kde si můžete tuto knížku koupit. Je to stránka pana Ryby z Golden Gate, kde má i svoji knížku. Můžete se potom podívat na všechny jeho knížky. Já se budu bavit o knížce Investujte do zlata a stříbra od Mikea Maloneye. Možná už ho někdo z vás zná, třeba jste viděl jeho videa na YouTube a tak dále. Předmluvu má Robert Kiyosaki a jak říkám, druhé rozšířené vydání, první bylo z roku 2010, všechno, co potřebujete vědět o drahých kovech a ekonomice. Vidíte, máme tady tedy pěknou slevu, skoro o 100 korun, tak jsem se rozhodl, že jsem ji viděl, že si ji tedy objednám. Z roku 2017, jak jsem se již zmiňoval, počet stran je 270 a o čem to tedy je v rychlosti? Je to tedy druhé rozšíření vydání světového bestselleru o souvislostech při investování do zlata a stříbra, aktualizované v roce 2015, takže první vydání bylo v tom roce 2008. V češtině to bylo asi v roce 2010, potom jedna aktualizace 2015 a nová 2017. Rozšířené vydání zohledňuje pokrizový vývoj po roce 2008, jak se vyvíjela světová ekonomika a zejména investice do drahých kovů. Mike Maloney již v prvním vydání z roku 2008 na historických paralelách a ekonomických zákonech správně odvozuje budoucí vývoj v ekonomice, předpovídá rozbíhající se krizi a také proč drahé kovy sehrají významnou roli v každém investičním portfoliu. Rozplétá příběh od starověkých Athén a starého Říma až po dnešní dobu, jak fungují peníze, ekonomiky a státy a jak měnové eskapády ekonomické i investiční cykly využít ve svůj prospěch. Je až zarážející, jak nadčasové a pravdivé informace v této knize naleznete, které nebylo třeba nijak měnit či upravovat, i když první vydání je staré již více než 12 let. Tak, jak říkám, je to pro velice zajímavá knížka, hlavně s pohledem na tu ekonomiku v minulosti a jak se říká opravdu, pokud chceme vlastně vyhrát v budoucnosti, tak bychom se měli právě poučit z chyb nebo z informací, které máme z historie, i když se nemusí historie opakovat úplně stejně. Když se podíváme na hlavní stránku, tak tam se nám objeví právě ten zlatý boss, tak se jmenuje i ta stránka, je to zlatý boss, který chodil boss, znáte pana Rybu, o kterém vlastně napsal pan Jan Miller právě knížku Muž, který Čechům prodal drahé kovy za 10 miliard, takže o tomto pánovi, to je další knížka na stránce Zlatý boss a já dám odkaz pod video, kde se můžete podívat na tuto knížku, taky ve slevě vidíte o 100 korun a i na tu knížku od Mikea Maloneye. Ještě bych chtěl k tomu přidat právě výborné videa na YouTube, kde tedy Mike Maloney má svoji YouTube stránku, Gold Silver se jmenuje Mike Maloney a má zde vynikající videa právě o sedmi nebo skryté tajemství vlastně
peněz, tam vlastně popisuje taky to samé, co je vlastně v té knížce napsáno, ukazuje od Řecka, Říma, jak tedy jednotlivé vlády s penězi nakládali, že pokud jich potřebovali více, takže ulamovali vlastně ty hrany od mincí, aby je potom mohli udělat jich více, proto v dnešní době jsou právě hrany, mají tam takové drážky, aby kdyby náhodou někdo to vlastně odlomil, tak aby to šlo poznat, že je tedy ta mince odlomená a zmenšená. A tady to máte v angličtině a tady na stránce jiné od Michala Koláře to máte v češtině, jsou zde první 3 nebo 4 videa jsou s českým dubbingem a potom tu máme další videa, které tedy už nejsou s českým dubbingem, ale jsou s českými titulky, takže rozhodně doporučuji se na to podívat, je to rozhodně zajímavé, pokud by právě někoho nezajímala ta knížka, tak se může podívat na tyto videa, je tam vlastně 10 videí, opravdu zajímavé a myslím si, tu knížku jsem ještě nečetl, ale myslím si, že to bude hodně podobné to, co napsal i Mike Maloney právě v dané knížce. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Chtěl jsem ukázat tedy další část tedy v mém seberozvoji, že tedy neustále se snažím najít nějakou zajímavou pro mě literaturu a i když do komodit neinvestuji velkou část svého portfolia, opravdu jenom tu menší část kvůli diverzifikaci a kvůli takovému spíše zajištění na dlouhodobou dobu, pokud by se opravdu cokoliv prostě stalo hrozného, kdyby se prostě burza, něco se prostě stalo, což samozřejmě je velice nepravděpodobné, ale pro jistotu chci mít ten klid v uvozovkách na duši, že opravdu budu mít něco skovaného v nějakém trezoru a když se něco stane, tak si budu moci za to něco potom koupit. Takže pokud byste chtěli například svým blízkým právě dát nějaký ten vánoční dárek, tak jeden z nich může být právě například tato knížka, případně knížka Zlatý boss a potom třeba nákup investiční mince, nemusí být jednouncová, může být klidně i menší, případně stříbrná mince, doporučuji nákup u společnosti Golden Gate, odkaz na nákup, kterým i mě podpoříte, je pod videem, takže za to vám rozhodně děkuji. Už mi tady mnoho lidí psalo, že samozřejmě jsou to dražší prodejci, ano, ale jsou to jedničky na trhu a já radši půjdu do té jistoty, kde je ta cena o něco tedy dražší, než abych zbytečně hledal, zda i další společnosti jsou tedy v pořádku. Neříkám, že nejsou, ale já tedy zůstávám a jsem u této společnosti a nakupuji u této společnosti investiční zlato, stříbro, komodity celkově. Pokud se vám tedy toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like mi totiž moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom víc nabízet toto video novým tedy sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole pod video do komentáře. Klidně napište, zda i vy kupujete pro sebe nebo pro své známé, blízké nějakou třeba zajímavou knížku, co se týká investic, finanční gramotnosti a právě knížky k tomuto tématu. Rozhodně bude zajímavé vidět, jaké máte tipy i vy, zda sázíte na jistotu, třeba ještě nemáte, ale chtěli byste je věnovat jako nejbohatší muž Babylonu, Bohatý táta, chudý táta, Cashflow kvadrant a další knížky, Inteligentní investor, opravdu mnoho knížek, teď se tady dívám doprava, všechny, co tady mám, ještě tam je Váš soused je milionář a další knížky, mám jich dost, teď přibyde tady další knížka, tak rozhodně napište. Pokud jste tady noví, nebo tento kanál sledujete, ale ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr, stále je vás tady dost, něco kolem 40%, co tento kanál sledují, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.